Honzo, dobrý den. Když si tady někdo koupí stromeček nebo dánskou jedličku, tak co všechno vy mu tady připravíte? Dobrý den. Pokud má klasický železný stojánek jako takovej, máme možnost frézování na 6 cm, což takový ten český standard samozřejmě není, ale už ty lidi jsou schopní si to nějakým způsobem doma dodělat. Samozřejmě, pokud by měli zájem, máme možnost lepších stojánků, jako jsou tyhle sty, což je paráda, protože je to na klasický ocelový lanko. Jo, nemusíte to frézovat a hlavně přes ten stojánek vám to tahá vodu. Jo. A vidím, že se to utahuje pomocí západky s rohátkou, vlastně šlapáním ty čelisti, a že to vyrovná taky nerovnosti. Ano, je tam vlastně klasická ráčna, to znamená, že při každém sešlápnutí to linko vám zalizá krásně dovnitř. Má to i pojistku proti dětem, proti zvěří, to znamená domácí zvířata, kočky, když vám pod to polezou, nevypadne to až při povolení. Jo. Pokud máte jedli, která je samozřejmě křivá, jakože ty stromečky křivý bývají, tak krásně se vám to takhle stáhne a drží. Jo. Pokud je to opravdu rovný, není problém, nacvaknete, nohou se šlápnete, krásně to potom drží. Zas dáte tam pojistku a stromeček stojí, nepadá. Paráda. Honzo, tady máme stan, který má naprosto úžasnou zvukovou pojistku. Jak to funguje? No, funguje to tím samým způsobem, jako jsme koukali na ten předchozí, to znamená, zašlapujete, dotahujete, tady ze spod máte kouzelný tlačítko a teď už to máte zajištěný. Jo, takže jenom vyslovně dotáhnete, co půjde, a stojánek vám drží. Další taková vychytávka tohodle z toho, co je, má to krásný velký plováček na vodu. Takže opravdu, když sedíte v tom obyváčku, koukáte pod ten stromeček, tak vidíte, kolik furt tam té vody máte. Jo, to znamená, že když tam máte tu půlčičku, vezmete konvičku, dolijete ten zbytek a zas vám krásně vyleze nahoru, stromeček vám voní, neusychá. Takže při té vánoční jízdě vím, kdy už jedu na rezervu a kdy musím dotakovat. Přesně tak, přesně tak.